Teda večer, čověče. Sobranko, vítejte zpátky. Dvě věci. Za prvý, další hra, která vás okamžitě mrskne do akce, která nemá žádný úvodní menu, ale má pauzovací menu, dobře pro nás. Druhák, ještě venku není tma, nahráváme dneska o něco dřív, ale už se pomalu stmívá, takže to budete mít dneska takový graduální, takový postupný. Hele, napadlo mě taky, že bychom se k těm hrám mohli začít číst info, jo, protože když zapnu hru, kterou jsem vybral před 4 měsícima, ani nevím, co na vás házem, jo, tak to možná není úplně ideální. Platform, ne. Exit 8, ok, a první věc na Steam stránce je reklama na pokračování jménem Platform 8. Super. O této hře jsi uvězněn v nekonečném podzemním podchodu. Pozoruj své prostředí opatrně, aby se dostal k východu číslo 8. Nepřehlížej žádný anomálie. Pokud anomálie najdeš, okamžitě se vrať zpátky. Pokud anomálie nenajdeš, pokračuj dál, aby se dostal k východu číslo 8. Exit 8 je krátký chodící simulátor inspirovaný japonskýma podzemníma pasážema, liminálníma prostorama a backrooms. Teď mě to zmizelo, protože umím skvěle ovládat internet. Hra je dostupná jenom v japonštině a angličtině, pokud ale rozumíš tomu, co jsem tady psal, tak nejspíš ji dokážeš dohrát. Paráda. Ale Backrooms, to je mimochodem rekord, pokud držíte rekordy, jak dlouho to bude trvat, než Tombert otevře Firefox, tak jsme tady. Oni našli tenhle rok, myslím, já od covidu nemám pojem o čase, jo. A našli, kde se nacházejí původní Backrooms. Já nevím, jak my to tady uděláme. Já myslím, že vám můžu ukázat takhle celý Firefox. A takhle to vypadalo, ten obchod, protože to byl obchod s nábytkem. A myslím, že nás absolutně vůbec nepřekvapuje, že Backrooms se nacházejí ve Wisconsinu. Jo? Pokud někdo sledujete Red Letter Media, tak víte, že tady to a Rich Evans dává perfektní smysl, ale tady se nacházejí Backrooms v reále. Je to takový, tady se nacházejí Backrooms v reále. Je to na jednu stranu zajímavý, na druhou stranu to odebírá trošku toho mysticismu. OK. POV, právě jste vyšli z metra v Praze a jste na žlutý lajně. S úsměvem. 8. dentální klinika. 8.08.2023, 8. srpna, otevřeno. 9:13, něco, nějaká hatmatilka, měsíční runy, kterým nerozumím, 14.30 až 18.30. OK, nekouřit. Exit 8. Nově otevřeno, od 12. Jsem se snažil vzpomenout, který měsíc je 19. jo, jako ne, oni to mají přehozený. Ono to je ten amerikanismus, jo. 19. prosince 2023, úterý. Psí salon Zui. Cena 3000 jenů. OK. Jdeme posuzovat, OK? 3000 jen tu CZK. 500, OK. A ta druhá cena byla 500, co? OK. Na druhou stranu, jak často chodíte stříhat svý psy, Zuzka nebyla ani jednou zestříhat, jo. Ale já myslím, že to je spíš pro takovýhle ty uštěkaný krysy, jo. Něco. OK. Make-up art, foto exhibice 2023.
Okay. Dávám tomu 2 roky, než bude tady ta exibice zavřená, protože bude nahrazená ChatGPT generacema. Move fest. OK, 3000 jenů, 500. OK. To je rozumná cena, myslím, za účast na festivalu. Bezpečnostní kamera v provozu, jo. Paráda. Taky někdy chcete prostě otevřít tady ty dveře a podívat se na různý ty, nebo dvířka a podívat se na různý ty kombíky? Nevypadá tady to červený tlačítko jako něco, co prostě chcete stisknout? Ještě někdo, jeho největší touha a pokušení, který mu musel odolat ve škole, nebylo ani jako záškoláctví, nebyla ani marihuana a ani jiný návykový látky. Ale bylo to čistě jenom to, že tam byly takový ty požární tlačítka, takový ty páčky za tím sklíčkem a případně tlačítka za tím sklíčkem a měli jste neuvěřitelný nutkání do toho fláknout a rozbít to a zmáčknout to. Na naší škole byla... Tohle vypadá jinak. Okay. Na naší škole byla krize a drama, protože... Počkej, když vidím anomálii, jdu kupředu, nebo když vidím anomálii, tak jdu zpátky. Okay. Já půjdu s dovolením zpátky, jo, protože tohle působí jako... Okay. Buď to působí jako anomálie, nebo to je typický Tomber moment, kdy jsem něco přehlídnul, jo? Já s dovolením půjdu zpátky. A kdy žáci začali krást pojistky z hasících přístrojů, takový... Já, když mám otevřenou aplikaci na vlak a koukám, z jakého nástupiště mě odjíždí můj vlak do Českých Budějovic, většinou to je 5 nebo 7. A začali krást ty pojistky, ty kroužky, jako když vytaháváte z granátu. A byla ohledně toho... Okay, byla ohledně toho krize... Okay, začínám si myslet, že možná ten plakát tady byl, jenom jsem ho přehlídnul. A chvilku se myslelo, že se ani nepřijde na to, kdo to dělá. Jenže pak nějaká učitelka, nějaký učitel, někdo si všimnul, že ty idioti, co to kradli, si to dávali na klíče, jo. Že si jejich kořisnou skříž uchovávali na svých klíčích, takže ono, když ukradnete, okay, já půjdu s dovolením dopředu, jo. Když ukradnete... Okay, já jsem chtěl říct, že to bylo žlutý. Když ukradnete 1, 2 tady ty kroužky, na těch klíčích si toho nikdy nevšimne. Když jich ukradnete 28, jo. Ono to potom začne být trošku očividný. Pamatuju si, jednou nám, ježiš, na mý škole se toho dělalo tolik divnýho, když si teďka na to vzpomínám. Okej. Okay. Jsi plešatá jak bowlingová koule, hele, nikoho chlape tím neobamalutíš. Nikoho tady neopiješ rohlíkem. Jednou nám někdo proletěl na spojovací chodbě oknem, sklem. Byl pořezaný jak svině a potom měl tu fotku, kde byl pořezaný, myslím dokonce i zašitej a v obvazech na Facebooku, asi 3 roky, byl na to země hrdý. Řítil se jak idiot, samozřejmě. OK, no smoking. OK, nosím 8 s úsměvem, jasně. To vypadá dobře. OK, ceny se shodujou. OK. Ceny se neschodují, protože tady žádný ceny nejsou, samozřejmě. 3000 jenů, ano, souhlasím. OK, jdeme dál. Jedna z těch divnějších věcí, co se mně stala, bylo... Buď na levý straně, OK. Exit 0. Absolutně netuším, co dělám. Absolutně netuším, jestli to dělám správně, absolutně netuším, jestli to dělám špatně. Nemám bydlen tu nejmenší šajnu. Tohle ale všechno vypadá správně. Počkat, 2 ventilačky, 3 dveře, 1 elektrická skříň, OK. 1 poloplešatej chlapík. Bylo, když jsem seděl jen tak ve třídě a potom Potom zástupce ředitele přišel s učitelkou a pozvali si jednoho žáka za dveře a věděli... 2 ventilačky, 3 dveře, OK. A mohli jste poznat na jejich výrazech docela jasně, že...
Nula. OK, takže to znamená, že jsem minul anomálii. OK, OK, začínám to chápat. Takže musíme to projít 8krát správně po sobě. OK, OK, začínám chápat, která bě. Jasně, tohle je jednička. OK, tak mě ukažte, kde se co změnilo. Žádný smoking. A pozvali si ho za dveře. A potom jsme se na konci dne dozvěděli, že byl vyloučen ze školy, protože tohle vypadá správně, ale a protože ve šroubováku, který u sebe nosil, když se sundali ten plastový zmetek z konce když jste sundali tohle sto, tak on to měl prohloubený, rozšířený a měl v tom nastrkovanou marihuanu. Jo? OK, to bych... Nejsem anomální expert, tohle bych považoval za anomálii. Dobře, OK. Je to roztomalá anomálie, je to pořád anomálie. OK. Oh, dvojka. Takže to není, že děláte smyčky, ale přecházíte ze strany na stranu. OK, OK. OK, tohle mě mate můj malej krysí mozeček. Vidím no smoking. Vidím dentální ordinaci. Vidím tady tu kravinu, kterou jsem zevně přehlínul. Vidím 3 dveře, 2 ventilačky. Vidím novej psí salon. Mimochodem, OK. Vidím tebe, ty zatracená potvoro, nemysli si. A... Tohle vypadá relativně regulárně, okay. Všechny světla vypadají v pořádku, dobře. Já vůbec netuším, jak lidi můžou mít psy, co se nechají stříhat. Zuzka, když vidí padající listí, tak chytá amok. Já nechápu tu myšlenku, jak nějaký pes dokáže být natolik klidný, že se nechá stříhat někým cizím. Já se sotva nechám stříhat někým cizím, jo? Já nejsem, OK. Spousta lidí, je to pokaždý stejný? Není to pokaždý stejný, OK. Spousta lidí má takovou tu úzkost z toho, když se mají bavit s cizíma lidma, takový ten small talk. Mně to nebaví, jo? Mně nevadí sedět u holiče a bavit se s ním, kde byl na dovolený, co dělá, jak se mu daří, jak se má rodina, jak se má pes, jak se má brácha. Jak se má teta, jak se má babička z šestý ruky, jak se má divná ženská tady za dveřma, jo, mě to nevadí. Ale to šmykání těma kudlama vedle mých perfektních loken není úplně to nejpříjemnější. Okay, 3. Mimochodem, v Praze, tady to mě totiž připomíná, když jsme skate jezdívali do Prahy, než jsme ještě měli by tady, v Budějovicích. A... OK, to vypadá dobře, všechny dveře jsou zavřený, OK. Chlápek je pořád plešatý, dobře. Má telefon, má kufřík. Tak vždycky na hlaváku v Praze jsou záchody, tam samozřejmě, kdo by to byl čekal. A jsou tam sprchy. Když jsem tam byl, ani jednou v životě jsem ty sprchy neviděl funkční. Vždycky na nich je napsaný, že z důvodů technických jsou mimo provoz. A nejsem zrovna člověk, co by je využil, ale vím, že spousta lidí by jima nepohrdala. Jste autobusoidi nebo jste vlakoidi? Já jsem býval strašný autobusoid. A já jsem všude rád jezdil autobusem. Já jsem tak strašně přesedlal na vlaky. Okej. Okay. Pomalu a opatrně. Protože já vím, že nějaký autobusy mají hajzlík, jo. Ale jestli jste někdy viděli... Okay. Jestli jste někdy viděli tajný úkryt Sadama Husseina, jo. Tak takhle nějak si připadáte v autobusovém záchodě, jo? A kdežto vlakový záchod je normálně místnost, není úžasný, není perfektní, je tam rámus. Ježiš, minule, když jsem jel domů jenom na jeden nebo dva dny, tak jsem nebral auto, jo? Řekl jsem si, hele, pojedu po dlouhý době vlakem, docela mě to chybí. Tam byl nějaký takovej strašný čurimert, okej, okay, doteď jsem na něj nezapomněl, doteď mě žije rent free v mysli, okej? Okay? A... Jel jsem tady z Budějovic do Prahy
A vlak byl plný, jo, protože jeli nějaký skurvený vodáci. Vždycky, když mám ve vlaku špatnou zkušenost, tak to je se zasranýma vodákama, jo. Tohle by nemělo být vzhůru nohama. Nejsme v Austrálii, jsme v Japonsku, tohle by nemělo být vzhůru nohama. Vždycky to jsou posraný vodáci, jak poznáte vodáky. A je to očividný, jo. Mají na zádech čluny, pádla a takovýhle kraviny, ale když nemají tady ty kraviny, tak většinou jsou schlastaný a uřvaný, jo. Je to něco jako já bez toho chlastu. A... OK, budu tvrdit, že tohle působí jako anomálie. OK. to je asi dobrý, kolego. A bylo natolik lidí, že museli až přistavit další vagón, OK? Takže já, jakožto člověk, co nastoupil do toho vagónu, tak rychle jsem taky zjistil... Počkat, kudy je kupředu? Tady bílá cedule, to znamená, tam je kupředu, že jo? OK. Já to ještě s dovolením očíhnu, jo? OK. To vypadá relativně dobře. Tak jsem nastoupil. A šel jsem do kupé vagónu a samozřejmě už byl téměř plný, jo? Ale to už byl ten přistavený, jo? OK, pětka. Už i ten, co byl přistavený nově, byl téměř plný. Tolik lidí tam bylo z nějakého důvodu, jo? A tak jsem nastoupil. A teďka jdu do toho kupé. Já nevím, jestli se tady budou měnit ty malinký věci na těch plakátech. OK, tohle není vzoru nohama. A konečně najdu jedno kupé. To jim téměř u něj. OK. A je tam už jeden chlápek. Jeden vodák tam už sedí. A jsou tam volný dvě místa, OK? A on říká, ten vodák, co tam sedí, já už se připravuju líst do toho kupé a on na mě, hele, já tady mám ještě kámoše, můžeš ho prosím tě pustit? Můžeš ho prosím tě pustit prvního? Já chci jenom jasně vědět, že budu sedět s ním, jo? OK. Dobře, tak jakožto blbej idiot, povystoupím, okay, to není to, co jsem chtěl udělat, a povystoupím uhnu i přesto, že jsem prostě si mohl jít sednout na to jedno volné místo. Říkám, dobře, hele, proč ne, já to chápu, kdybych takhle cestoval s kámošem, chci taky sedět s kámošem. Navíc, i když nechám nasednout toho kámoše, jako prvního, tak pořád tam bude jedno volné místo pro mě, není problém. Tak ho tam pustím. A jdu si jakože sednout, jo. A ten čurimrt na mě povídá, hele, pak chcete sedět tady, nechcete jít někam jinam? Demente, vypatlaný vodojde, máš vodu v palici. Museli přistavit další vlak, kam jinam? Já nejsem Gale of the Waterdeep, já si nedokážu vykouzlit další místo z prdele. Samozřejmě, že byli uřvaný, protože vodáci jsou vždycky uřvaný. OK, dva divný úchyly považuji za anomálie, OK? Myslím, že to můžeme udělat takhle narychlo. Ježiš, minule, když jsem jel s vodákama, tak to tam bylo tak zasraný, zakouřený a zapitý. A navíc jsem ještě musel sedět na chodbě. V kupé vagónu. Minule... Já jsem myslel, že mám rád vlaky, já začínám pomalu nenávidět vlaky, OK? Minule jsem jel, teďka nedávno, když jsem jel na ten den 2, bylo to právě taky s těma vodákama, ale to už bylo, když jsem v Praze přesedl na další vlak, tam už to naštěstí bylo poloprázdný, jo? A jdu na hajzl, OK? Vole, v hajzlu, tam je takový to malý umyvadílko, v tom byly nějaký bylinky, v tom byla nějaká tráva, OK? Ne tráva jako, ojojoj, jsem hodně vysoký, ojojoj. Ne, nějaký plevel, nějaký heřmánek nebo co. Co za idiota, když potím je košík na ty použitý ručníky, svůj heřmánek, který tam já nevím na co, dělá si nějaký nálep do jeho zánětového ucha, jako jsem to dělal já,
proč cpete zatracený poro, zatracený plevel do záchodového umyvadla. Hele, já chápu, že ten záchodový hajzl stojí za hovno, ironicky, ale všichni jsme v tom spolu, všichni to musíme nějak zvládnout, ok? Nesnáším posraný vlaky, ok? Jednou jsem jel. A většinou, když jedu, tak si sednu do kupé, protože oni tam za tím závěsem mají zástrčky. Já se tam plopnu laptop, blablabla, hraju Dooma, je to 5hodinová jízda, jo, vlakem, paráda, zabavím se. Tak jsem si řekl, hele, podpořím České dráhy, udělám si jízdu příjemnější. Rezervoval jsem si první třídu, ok? Přijdu do první třídy, že si zapnu laptop, tam nejsou zasraný zástrčky. Tam nejsou zasraný elektrický zástrčky, ale hlavně, že sedadla jsou červený a že si je můžu sklopit. Já si nepotřebuju sklopit svoje sedadlo. Já potřebuju hrát Eviternity 2 a Ancient Aliens. OK? Co tady mám dělat 5 hodin? Furt bych asi preferoval před autobusama, jo, ale krucí písek. Já nejsem člověk, kterýmu se v autobusech a tak dělá špatně, Kate je, jo, ta. Když jsme jeli do Düsseldorfu, tak její jediná zábava bylo, že mohla zírat kupředu a poslouchat. Poslouchat mý žvásty. Je. Je. A mohla poslouchat mý žvásty. A tím to končilo. Takže to jsem jí nezáviděl. Ale i tak, když mám mít jako rozevřený ten laptop a něco dělat na tom laptopu, jo, tak nechtěl bych to dělat 4 hodiny v autobusu, to radši pojedu o hodinu díl vlakem, ale pohodl nic. Okay. Jestli tam naskočí nula, tak budu extrémně smutný. Ohoho! 8, polip prdel 8. POV, jste Brandon Fraser na konci velryby? OK. Ne, ani tak hororovka, jako spíš zvláštní. Jako spíš zvláštní záležitost robotou, nejlepší fond na světě. Based? OK. Ale tohle bylo fajn. Extra mě to nevyděsilo, ale ten moment, kdy ten chlapík šel rychle a naproti mě, to mě docela dostalo. OK, já jsem koukal, že to má docela dost recenzí na Steamu, taky jsem už to párkrát viděl, jak někdo to uploadoval na YouTube, neklikal jsem na to samozřejmě. Děkujeme za použití podzemního podchodu, omlouvám se za jakékoliv... za jakékoliv komplikace, které vám tohle může způsobit. Je tady 25 anomálií, které ještě nebyly nalezeny. OK. Takže neuvidíte pokaždý ty stejný, protože já jsem si říkal, že jsem neviděl ty zatracený hejbající se oči při tom dalším pokusu. OK, víte co? Dejme tomu další pokus, proč ne? OK? Když už jsme tady, OK? Už víme některý z těch věcí, který kontrolovat. OK? To vypadá relativně... OK? S dovolením, já půjdu, jo? Já, jestli vám to moc nevadí, tak já se s dovolením dám na cestu, OK? Fajn, dobře. Upřímně největší anomálie, kterou můžete vidět na pražských záchodcích na hlaváku, je, když nejsou posraný, jo? Protože jsou tak často posraný, že když jednou vidíte čistý, tak to člověka nutí ptát se, co... Okay? Tak to člověka nutí ptát se, co není v pořádku. Jednou jsem tam byl, ani nevím, kdy to bylo. Taky v Praze na hlaváku. A zrovna jim nefungovaly, tam jsou turnikety, můžete zaplatit kartou, můžete zaplatit mincema, že jo. A zrovna jim to nefungovalo. A stáli u toho nějaký paní, jo. A byly to Ukrajinky a oni se to snažili vysvětlit lidem, že jim to moc dobře nefunguje, ale nedařilo se jim to úplně dobře vysvětlit, jo. Nakonec se jim podařilo projevit tu pointu, že to nebere 5 koruny, že to nebere 10 koruny, nebralo to nějakou nominanci mince, jo? A já, OK, exit 2, OK. A já jsem ty mince měl, já jsem byl v cajku, OK.
za mnou byl chlapík, co se, ok, řekněme, že to nebralo. Řekněme, že to nebralo 5 koruny, ok? Tak za mnou stál chlapík, celá hrst 5 korun, ok? Celá hrst tý mince, kterou to nebralo, a otočil se a povídá, no já se snad poseru, a utíkal někam pryč. Jednou jsme viděli, jak někdo snad umřel skate na vlakovém nádraží. Jsme seděli, já nevím, jestli to bylo tam v tom Burger Kingu, nebo jestli jsme někde jenom stáli a čekali, nebo jestli jsme tam byli Paulovi, jak tam mají ty francouzský, to francouzský pečivo. Někde takhle jsme byli a jenom tam nějakýho nevláčního chlapíka nakládali na nosítka. Ježíš, jednou mě bylo blbě, když jsme se s Kate ještě vídali na dálku a bývali jsme v nějakých Airbnb právě před bytem, tak jsem občas jezdíval, jsem do Českých Budějovic a pořídili jsme si nějaký Airbnb a jednou jsem jel zpátky a ve vlaku z Českých Budějovic do Prahy se mě udělalo tak špatně, okay, že jsem si řekl, hele, já se úplně necítím na další 3hodinovou cestu z Prahy, já si najdu Airbnb v Praze a přespím, ok? A pak jsem přišel, jednak jsem si řekl, koupím si nějaký jogurt a rohlíky. Tohle není typický východ. Tohle není typický východ. Největší chyba, co jsem kdy udělal, bylo jít do Billy na hlavním nádraží. Občas, když vidíte, OK, představte si apokalyptický film, OK, a teď si představte, jak lidi nakupujou, když vědí, že obchody brzo budou zavřený a že brzo nebude jídlo, OK? Představte si ty davy těch lidí, co se nechovají jako lidi, ale jako zvířata, jo? Je to jenom... A takhle nějak to vypadá v pražský byla. Ale pak jsem došel do svého Airbnb. Bylo to někde u IP Pavlova. Myslím, že to je ulice Karlovarská, Královhorská, tak něco. A bylo to strašně zvláštní, protože v tom Airbnb a nebyly dveře na klíč, byly tam dveře na kartu. Já nevím, jak to děláte vy, jo. Já vždycky, když přijdu domů, okamžitě klíče do zámku, zamknu, pootočím s nima a nechám je tam, jo. Aby kdyby někdo měl náhodou kopii mýho klíče, aby to nemohl použít, protože můj klíč už je v zámku. Ne, že bych se aktivně bál, jo, tady ta budova je docela dobře zabezpečená, ale je to prostě takový zvyk. Takže když mě dáte Airbnb, ve kterém nemůžu si úplně zamknout dveře, tak už to samo o sobě mě nenaplňuje jistotou. Ale... Jaká máš ty se zase se mnou začneš jejbat, chlape? Ale tady... to prostě nešlo. A navíc... V chodbě bylo nějaký takovýto světlo, který má ten detektor pohybu. Jo, že se rozsvící, když tam jste. Jenže ten detektor pohybu byl nějak jetej, OK? Takže byly dvě varianty, co se děly. Občas se to světlo... OK? Občas se to světlo rozsvítí samo od sebe, i když jsem v chodbě nebyl. A teďka, když jste v Praze, jo, v neznámém bytě, sami, v noci, a rozsvítí se vám na chodbě světlo, jo, to byl docela hororový zážitek, jo, z toho jsem docela sral. A občas, to nevím, co bylo, muselo to být něco, co mělo něco společného s tím světlem. OK? To budu brát jako případ anomálie. A muselo to být něco společného s tím světlem. A občas se to světlo nerozsvítilo, ale něco na té chodbě bliklo. Než jsem si všiml, že to je něco opakujícího se, co se děje, já nevím, každých 15 minut, jo? Takový dvě bliknutí. Tak normálně poprvé, já jsem si říkal, hele vole, stojí na chodbě nějaký úchyl a snaží se vyfotit moje sexy tělo svým fotoaparátem a zapomněl vypnout blesk. To jako není příjemný pocit, jo.
Okay. Nevidím anomálie. Mám pocit, že by tady mohla být anomálie, ale že je správná chvíle na další anomálie. Legáty vypadají dobře, chlapík prošel, dveře vypadají dobře. Okay. Na první pohled. Legáty vypadají dobře, chlápek tam je. Dobře. Dveře vypadají správně, ventilačky jsou dvě, světla vypadají správně. Okay. Taky tě sleduju, neboj se, kamaráde, taky tě sleduju. Kamery vypadají správně, myslím, tady ty kryty na stropě vypadají dobře. Okay. Chlápek je. Tři dveře, dvě ventilačky. Legáty vypadají správně, světla vypadají správně. OK. Chlápek má telefon a kufřík. Všechno vypadá, jak by mělo. OK. Ty nejseš vzhůru nohama. Můžu se vrátit? bude mě to započetý. Parchanti. OK. Předpokládám, že ta první bude vždycky zadarmo, že jo? Že ta první bude vždycky, že jenom projdete. OK? Okay. Dobře, beru to zpátky. Ve skutečnosti obě teďka ty první byly anomálie, dobrý vědět. Tohle vypadá správně na první pohled. Nejhorší je, když projdete a říkáte si, to je v pohodě, a pak vám to naznačí, že tam byla anomálie a vy máte nejmenší pointí, co jste minuli. Protože některý tyhle bastardoviny, OK, máš kufřík, máš telefon. Některý tyhle bastardoviny jsou zjevně docela dobře ukrytý, co? OK. Ono celkově, když jsme jezdili do těch Airbnb, tak nikdy se nám nic nestalo, jo? Jsme tady, jsme živí, jsme zdraví. Ale ono se jako často člověk říká, ale ono by nebylo potřeba moc k tomu, aby si někdo, kdo tady byl předem, nakopíroval ten klíč a a potom jsem vešel, sledoval, kdy my odejdeme z toho bytu, a potom jsem vešel a udělal cokoliv, že jo. V ideálním případě nám jenom ukradl věci. Ale jako to je to, jo, my tam většinou jsme měli laptopy, Kate si většinou tahla iPad a pak později jsme tam vždycky tahali i PS4, vždycky jsem jí hodil jenom do baglu a... To bych považoval za anomálii. Vždycky jsem jí hodil jenom do baglu a tahal jsem do Prahy PlayStation 4. A OK. Viděl jsem Shining, OK. Co jsem? Lištín? Samozřejmě, že si myslím, že Bioshock 2 je lepší než Bioshock 1. Co jsem, filištín? Samozřejmě, že si myslím, že Bioshock Infinite je urážka. Co? Jsem snad filištín! OK. Tohle vypadá dobře. Fajn. Pět. OK. Nevidím anomálii. Vidím no smoking ceduly. Vidím plakáty ve správném pořadí. Zoubeček se pořád usměvá. Chlápek má pořád, co má mít. Světla nejsou nakřivený. OK. Sleduju tě, potvoro. Ty nejsi zůru nohama. Žádný uchylák za dveřma. Tohle vypadá dobře. OK. Ta obava, že zahnu za roh a bude tam napsaná nula, mě... Je to dost nervy drásající pocit, ne, že ne?
OK, plakáty vypadají dobře, stopa na zemi vypadá dobře, světla nejsou pokroucený, plakáty jsou ve správném pořadí, ty nejseš zůru nohama, chybí dveře, tři dveře, dvě ventilačky, tři dveře. OK. Hej, někdo se učí. OK. Tři dveře, dvě ventilačky, no smoking cedule, šest plakátů ve správném pořadí, cihly jsou dobrý, tohle není zůru nohama, chlápek vypadá normálně. OK, jedna no smoking cedule na konci. OK. Tři dveře, dvě ventilačky, no smoking cedule, šest plakátů ve správném pořadí. OK. Plakáty vypadají správně. Nevidím, že by se někde měnily ceny nebo něco. Chlápek vypadá správně. OK. Nevidím žádný úchyly ve dveřích. Vidím dvě ventilačky. Ty nejseš zůru nohama. Světla jsou organizovaný, jak mají být. MovieFest pořád běží. OK. Skříň vypadá dobře. Byla vždycky rozpícená. To červený světýlko. Tak hele. Možná nejsem filištín. Ale rozhodně jsem slepý. OK? Locked in. OK. Režim maximální soustředivosti. Plakáty vypadají správně. OK. Troje dveře. Světýlko svítí. Takže pokud to teďka projde, jednička, tak světýlko má svítit. OK? Absolutně netuším, co jsem na tom zmařeném pokusu minul. Šest plakátů, správný pořadí, podlaha dobrá, světla svítěj, všechny jsou organizovaný, nejsou křivo, dvě ventilačky, troje dveře, žádný dveře nejsou otevřený, chlápek vypadá správně, okej, okay. Světýlko svítí, metodicky, dveře jsou zavřený, okej, okay. Fajn, okej, okay. Podlaha je správná, světla svítěj, jsou ve správném pořadí, tři dveře, dvě ventilačky, plakáty jsou ve správném pořadí, a skříně jak má být, tohle není vzůru nohama, tohle je směrem k exitu 8, vždycky to píše osmičku, že jo? OK. Dveře nejsou otevřený, nevidím žádný uchyláke. Parchante. Si myslíš, že takhle lehce mě dostaneš, jo? Takovýhle umí jenom Tomík. Je. Všechno vypadá v pořádku. Chlápek jde. Tři dveře, dvě ventilačky, správně srovnaný světla. A plakáty jsou ve správném pořadí. Ty nejsi zůru nohama. By mě zajímalo, jestli ta hra se vám snaží dávat anomálie, které jste ještě neviděli. Nebo jestli tam jsou náhodně namíchaný, jen si mě nepřej, ty bastarde. Nebo přijdu zpátky s plechovkou, dám ti paroží. Nebo jestli to míchá náhodně bez jakýkoliv preference vám dávat ty, co jste viděli nebo neviděli. Ne? Všechno vypadá v pořádku. Světla jsou srovnaný a svítěj. Páska na zemi je dobrá. Plakát je. Byla ta cigareta vždycky zelená. Plakáty jsou ve správném pořadí. Chlápek je. Nevidím žádný úchyla ve dveřích. Vidím jednou úchyla tady. A možná si myslí, že nade mnou vyzraje, ale já o něm moc dobře vím. OK, cigareta je zelená. Tři dveře, dvě ventilačky, skříň vypadá správně. OK. Strop vypadá správně. OK. Podlaha vypadá správně.
Světlana, stropy vypadají dobře, plakáty jsou ve správném pořadí, no smoking cedule odpovídá, chlapík vypadá dobře. Chlapíkovi to dneska sluší, je vidět, že má namířeno někam s velkým účelem. Tady je pořád osmička. Okej. Okay. Plakáty vypadají dobře, ty nejsi vzhůru nohama. Můžete mít pokus, ve kterém není ani jedna anomálie, ve kterém jenom proběhnete od začátku do konce. Okej. Okay. OK. Dobře. Dobře, poslední pokus, OK. Locked in. Klápek jde. Na podlaze je všechno v pořádku. Na stropě všechno vypadá dobře. No smoking cedule je, kde má být. Počet věcí napravo sedí. Já totiž nevím. OK. Já totiž nevím, jak miniaturní ty změny na těch zatracených plakátech můžou být, jo. Jestli, když tam jsou změny, jestli to je fakt očividný, nebo jestli to někdy není zase tak očividný a může to být změna malého čísla, jo? Jestli tady místo osmičky může být sedmička. Ale počet těchto věcí tady napravo sedí, podlaha sedí, světla sedí. Mimochodem to bušení do té ventilačky, nebo co to bylo, mě docela dostalo. Ne? Ty se nehejbeš, viď? Počet kamer. OK, na začátku je jedna, oprostřed jedna, na konci jedna, dobře. Taky nevím, OK, tady ty věci. Jedna za kamerou, druhá potom napravo, třetí nalevo, takže se to střídá s těma kamerama. OK, dobře. Nevidím nic očividného. Počet ventilaček na, tady se zdá být dobrý a na stropě taky, těch krytů. Chlapík je pořád stejně plešatej. Kamery jsou. Je? Nevím, jestli je moudrý vždycky takhle nesledovat toho chlapíka, až úplně odejde. Protože co když udělá něco švihlýho na konci. Je. Zdá se mě to, nebo ty anomálie začínají být míň a míň očividný. Kamery se děj, kryty taky. Ventilačky, dveře napravo dobrý. Ty nejsi zůru nohama. Chlápek si válí. OK. Dveře jsou zavřený a jsou tři, tohle to svítí. Tady je no smoking cedule. Okay. Vážení, děkuji za pozornost. Zajímavá hříčka, nemám na to trpělivost. Cool. Budu se těšit zítra. Pa, pa.